Dobrý den, možná právě teď přemýšlíte o vytvoření vlastního online kurzu. Co jeho tvorba obnáší a co všechno musíte zařídit, aby jeho prodej fungoval správně a efektivně, si budu povídat s Pavlem Farou z projektu kurzyproradost.cz. Pavle, ahoj. Ahoj, Jirko. Začnu trochu netradičně a tím, co vlastně dělám já, protože dělat tyhle ty rozhovory a projekt jako je Mladý podnikatel znamená dělat úplně všechno od marketingu, vývoje webu, prodeje a vůbec monetizace projektu, po já nevím, administrativu, networking, schánění hostů, technické zajištění natáčení, pronájmy prostor a mnoho dalšího. Ty samotné rozhovory, který vidí posluchači buď to na webu nebo jako podcast, tak jsou takovou tou třešničkou na dortu, která je sice nejvíc vidět, ale pod tím se skrývá mnoho procesů, postupů, úkolů a tak dál. Co to znamená dělat online kurz? Je to v něčem podobný? Tak už jenom z toho, co jsi vyjmenoval, tak plyne, že to je výzva pro odvážné dělat online kurz je něco podobného. Musíš to natočit, musíš to někam umístit a musíš to prodat. A tady za těma třema jednoduchýma, zdánlivě jednoduchýma věcma se schovává spousta maličkostí, o kterých bychom si měli dneska popovídat a těm lidem, kteří teď přemýšlejí o tom, že by si udělali svůj vlastní online kurz, tak trochu poodhalit a nebo vlastně dát návod, jak na to. Přesně tak. Co je na tom všem nejtěžší? Je to to natočení nebo ten prodej? Hele, nic z toho není úplně jednoduchýho, ale zase lidi, kteří jsou alespoň tak průměrně schopní a zdatní, což já si myslím, že ty jsi nadprůměrně schopný a zdatný. Děkuju. Tak ten, který je průměrně schopný a zdatný, tak je schopný to udělat. Ale úplně na samém začátku, my se tady dneska budeme bavit hodně o těch technických věcech, co všechno je potřeba udělat, jakou technikou, jak by ten kurz měl vypadat, jak by měla vypadat ta stránka a tak dále. Ale úplně na začátku si myslím, že je potřeba se na to podívat z pohledu, bude se to vůbec prodávat, to moje, bude o to zájem. A to si myslím, že je úplně to nejdůležitější, co člověku třeba by ušetřilo hodně trápení a potom zklamání. A tam já bych řekl, asi dejte tomu takový střízlivý pohled. A úplně nejjednodušší, nebo toto rozhodování je nejčitelnější pro lidi, který za A teda, když něco chci někoho učit, tak to musím umět. To bych tady jenom pojmenoval jako základní premisu. Ten svět kolem nás, nejenom v onlineu, ale hlavně v onlineu, je obklopený lidma, kteří si přečetli nějakou knížku nebo si poslechli někde nějaký video a rázem z nich jsou odborníci a jdou to školit. Takže já myslím, že tady ty lidi se na nás nedívají. A když teda člověk něco umí, tak velikánskou výhodou v tom rozhodování je, jestli už mají nějakou lektorskou zkušenost naživo. Jestli prostě někdy někomu něco přednášeli a mají publikum, který je poslouchali a poslouchalo a vědí, že o to jejich téma je zájem, tak tam bych neváhal a vůbec dál bych jako ten rozhodovací proces by hodně zjednodušil. Jako tadyhle ten člověk, to je přesně ten týpek, který když udělá online kurz tak, a udělá to dobře, tak má velkou pravděpodobnost, že se to bude prodávat. A teď je úplně jedno, jaký téma. My jsme začínali s online kurzama, já teda sám za sebe jsem dělal dřív pro obchodníky kurzy, to je takový téma, který se přímo říká o to, že by mohlo být na internetu. Ale my když jsme začali s kurzama pro radost, tak jsme začínali s kreativníma kurzama a často jsme slýchali a trochu jsme měli i ty obavy v hlavě. Jestli prostě, když to je kreativní a teďko prostě máš něco malovat třeba, tak potřebuješ hned tu interakci, aby ti někdo, aby si se měl někoho zeptat, jestli to bude fungovat. A historie ukazuje, že fakt i ty kreativní kurzy se nechají dělat online, takže není to limitované tématama, ale pro to rozhodnutí já si myslím, ten, kdo, jak jsem říkal, umí a už má natrénováno, že má za sebou lektorskou zkušenost, tak nemůže udělat chybu, když půjde do online kurzů.